pestré nabídky vánočních koncertů ve Slaném jsme pro vás vybrali slánské vánoční zpívání. Tentokrát však to, které proběhlo v pondělí 18. prosince v kostele v Dolíně. Kostel se zcela zaplnil a ze všech přítomných doslova sálala příjemná vánoční nálada. Ostatně posuďte sami. Je téměř neuvěřitelné, že slánské vánoční zpívání, které se uskutečnilo poprvé v roce 1995, vydrželo až do dneška. Honzo, čekal jsi, že to dojde tak daleko? Vůbec jsem nečekal, že to dojde takhle daleko a jsem z toho nadšený a šťastný, že to došlo takhle daleko. Vy v podstatě hrajete celou šňůru koncertů. Kolik jich bylo? Myslím, že 16 těch koncertů je ve šňůře o advent, potom 17. je na náměstí a 18. bude po svátcích před Silvestrem. Vše samozřejmě vyvrcholí o Štědrý den na náměstí. Jak bys pozval Slaňáky? Přijďte si zaspívat, přijďte si vzájemně popřát, přijďte si předat vzájemně dárky. Je to hezký. Pozvánku jste slyšeli, takže naschledanou v neděli o Štědrý den ve 14 hodin na Slánském náměstí.